Já jsem si dnes odehráli velice slušný utkání z našeho pohledu. To byl poměrně dost vyrovnaný zápas. Sice jsme si nevytvořili tolik šancí jako ve včerejším utkání, ale myslím, že jsme doma se potrápili a těším se na další pondělní utkání tady. Díky. Samozřejmě, velice těžký zápas. Myslím si, nikdo myslel, že bude v sérii vládnými a tím způsobem nechce, tak to se velice spojil. Takže dneska druhý bod pro nás, těžký zápas, playoffový zápas, poslední třetina 0-0, z našeho pohledu velice dobře uběrá. Jdeme do Přerova, jdeme 2-0 do sérii, což je můj díky, prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má. Jak se to Pavlín, Jiga Pavlín, jak to s ním vypadá? Dobře. To znamená nic, jako z toho nebylo? No, hrál, žádný zranění? Kdyby byl zraněný, no, tak nenastoupil. Okay. Jak se ptal Martin, jestli jste měl nějaký dilema při rozhodování kohoráte do branky? Neměl Jirku, jak je jasná jednička včera. To je jasný impuls, dva rychlý góly za sebou, ani za jeden nemohl, takže chtěli jsme tomu mančatu dát nějaký impuls, co se povedlo. Dneska nastoupil jako jednička, vůbec jsme nepřemýšleli. Ještě nějaký otázek? Není tomu tak, takže díky, že jsme nastoupili. Díky.